Paní učitelko, soutuškou učitelkou. Já bych vás takhle oficiálně chtěla teda přivítat na našem srazu po 25 letech. Vypadáte všichni úžasně teda. Dana, mám 2 děti, holce bude v červnu Už 19 let. Klukovi bude teďka v květnu 10. Po škole jsem šla na střední ekonomickou školu a v současné době pracuji jako začník. Nakudrovat. Kamera, tak já jsem po základce šel hned vlastně, na to jsem dělal stavárnu, tak jsem šel na stavební průmyslovku. Tam jsem pak šel hned na vojnu na rok a půl a vonil jsem taky Rumunii na hranicích, takže jsem byl u PSáku. Když jsem se vrátil z vojny, tak jsem vlastně šel dělat do stavební firmy, kde jsem byl asi 5 let. Pak jsem šel do další firmy, kde jsem asi teď 14 let už. A projektem administračky tady po Praze vlastně veškerý, nevím, teď čas sídlo Česu, jak má tu lomenou fasádu, tady co je na magistrále, tak jsme dělali, tak tam jsme dělali asi 7 baráků a teď děláme na západním městě nějaký administračky pro Vodafone a Komerční banku, jako její sídla a takové věci. Jinak mám jedno dítě, mám 10letého kluka. Jinak s manželkou se známe asi přes 20 let a svoji jsme 10 let. Teď čekáme druhé dítě v září, vedle holka. Vedle v Mladé Boleslavi, kam jsem se přiženil. Já jsem po škole šel dělat řezličinu, takže jsem chvíli dělal v masokombinátě v Snici, jsem se vyučil. Na vojně jsem začal vařit. Svobodnej, bezdětnej. Bez manželky, nerozvedenej. To snad není pravda. Tam nějaký spokojený. 9 let, 7 let a nechci zvládnout. Já mám takový před pubertou, no, těsně starší. Tak se těš. Máš zkušenosti. Mojí holce bude 18 rabě. Moje manželka je učitelka. Jo, tak to je. Odborný učitelský dopravního podniku, tam jsem se vyučil. Na vojně jsem nebyl ze zdravotního jsem podniku dopravní podnik technické služby a od roku 1994 jsme se samostatnili a dělám pražský strojní vyhybky a komponenty pro dopravní výdajky. Jsem bezdětnej, manželský spokojený. Odmaturovala jsem, potom jsem se vdala, žila to 20 let vdaná, 18 let syna a 10 letou, skoro 11 letou dceru. Trochu jsem dělala v podniku zahraničního obchodu a 13 let jsem dělala ve vězecké službě na pankráci, ale dělala jsem na ekonomickém oddělení a potom na logistice. Víme za Prahou. Mám chovatelskou stanici, kdybyste chtěli jednu boxery, jo. Tak jednou za 2 roky mám štěňata, tak kdybyste chtěli pejsky. A jinak to všechno. Jo, přišel. Ale tak já nerozumíš tak, jako žena říkala, přišel ti tady nějaký dopis, ty, co to je tam Prubešová? Ne, dobře jsi tam napsala, Dobře, tak mluvuješ. to si vymyslela. Ale i tak, víš co, ale i tak, jako jo, to bylo, kdo to je? No ne, tak já jsem byl 14 dní v Německu, že jo, a teď prostě na Skype, ale tady je nějaký dopis, co to je? Říkám, tak já, to otevři, no. Tak příště tvojí ženě to budu opisovat. Já jsem studovala střední ekonomickou školu, což jsem teda zdárně dokončila maturitou. Pak jsem vlastně dělala celý léta účetní a teď už 5. rok dělám policie, sekretářku ve výcvikovém středisku psů, učí se tam si hledat drogy, výbušniny a takovýhle věci. Že můžu přijet. No, klidně. Já musím udělat seminární práci. No, můžeme se domluvit. Seznámím s mým šéfem. No konečně nějaký kontakt, z vás nic nekápne a stání konečně. Vždycky čeká, že z těch srazů se Jinak vylobujeme něco. Jsem normálně civilní zaměstnanec, nejsem policista. No, jinak veškerý můj volný čas vyplňuje samozřejmě rodina a jsme velký fandové do jachtingu, takže jak je volná chvilka, tak jsme na vodě. I jachting vyučujeme, učíme děti jezdit.
se věnujeme jak trenérský, tak závodní činnosti. Takže určitě máte nějaké stránky, ne? Internetový. No, my naše přímo ne, protože jezdíme pod oddílem jak jinak, že jo, Plzeň, takže jsme T, Prazdroj na Hrachovský přehradě, ale jinak my jezdíme po celé republice po závodech. Nějaká našla v Chorvatsku? Ne. A děti máte? Mám jedno dítě, dceru mám a na 12 letou. Teda dobře se učí, dobře jezdí, teď mě zrovna psala SMS, že druhá v závodě, tak strašnou radost měla, musela mi se hned sdělit. Učil jsem se jako elektrikář, Ano. pak jsem dělal na stavbě, co jsme měli před barákem. Ano. Zelený sídliště, to určitě víte, kde je chrpát. Ano. Tak tam jsem taká po stavbě dělal. Tam bydlí teďka Jirka, mu stavil by. No. Potom se mi na stavbě nelíbilo, protože tam byla zima, foukalo tam, tak jsem šel k pražské energetice, hezky do Teplíčka. Pak si mě odvedli vojáci, měl jsem jít do Českých Budějovic, ale podařilo se mi to zůstat v Praze. Na vojně jsem si udělal 50, abych mohl dělat něco sám. No, vlastně jsem dělal elektrikáře, dělám elektrikáře pořád. Akorát teďka jakoby na soukromo. To jsi psal živnostník, že jo, že jsi? Teď jsem živnostník a ještě revizní technik, ale jinak jako pořád elektrikář. A 2 děti? Mám 2 děti. Ženatej? Jsem ženatý. Jak to napovídá? A bydlíš teda kde? Já jsem po základní škole vystudovala střední zdravotní školu a protože jsem šla pracovat na gynekologii na porodnici, tak jsem si musela udělat porodní váhu, takže jsem si pak ještě dělala porodní váhu a když jsem si ji dodělala, tak mě to přestalo bavit, tak jsem šla na ušní nosní krční, abych změnila ty díry, pak jsem šla na mateřskou a po mateřský jsem změnila zase ty díry a skončila jsem na zubní, takže pracuji jako zdravotní sestřička. Ale ty jsi univerzální člověče. No, mám 2 děti, synovi 18, menšímu 11, 20 let Dana. Někdy je to na ráno, někdy je to úžasný. Já vám musím něco říct, my jsme vás tak dobře připravili pro ten život. Nikdo není rozveden, všechno je to tady 20 let daný, ženatý. Kolega má, začne se takhle bavit o žáka, nebo vůbec o takovýhle srazek. Já vždycky joggingu, ale na to nezapomenu. Vy jste tenkrát, že jo, na těch horách psali domů, pohlednice, mamínko, tatínku, je tady hezky, nebo peklo, nebo já nevím co. A my ne, že bychom to kontrolovali, to snad ani ne, ale jako každý vždycky psal, že jo, pouze jediný z vás nepsal. A já jsem si říkala, proč ten kluk, který nenapíše, byl to Pavec, tedy, jo? No a nakonec jsem tady zjistil, ne, Otmar to nebyl, byl to ten, který tady teď není, byl to náš oblíbený komik Martin Weiss a ten prostě řekl, že psát nebude. A já říkám, a proč nebudeš psát? Na co bych psal, když je tady telefonní bodka? A opravdu šel do té telefonní boudy a zavolal domů.